žena chce vypadat co nejlépe, tak jsme s Klidtiví dnes navštívili pražský kosmetický salon Charm, kde si nechali opečovávat i naše modelky Martina Dvořáková, Nikola Plzáková, Zvěřinová a zpěvačka a herečka Petra Pudová. Tak se pojďme mrknout, jak jim to šlo. Zkusila jsem čokoládovou masáž, samozřejmě masáž už jsem kolikrát zkusila, ale nikdy ne čokoládovou. A musím říct, že to ještě stále ze sebe cítím, mám na to strašnou chuť, mám na sebe celou chuť. A jako super, pořád jsem taková vláčná a určitě na to půjdu ještě jednou. Takže byste všem doporučila? Čokoládovou masáž 100%. A chodíte často také do kosmetických salonů na různé procedury, nebo to není pro vás tak častá záležitost? Já se přiznám, pro mě to je dneska premiéra. Samozřejmě nikdy jsem dostala nějaký voucher od přátel nebo tak na masáž tajskou, tak jsem zašla, ale do kosmetického salonu vůbec. Nikdy jsem nebyla, nikdy jsem nechodila, ale díky dnešní návštěvě jsem se rovnou na zítřek objednala, takže to pro mě bude premiéra, tak už se těším. A jakou masáž jste zvolila? Nepůjdu zítra na masáž, ale půjdu na kosmetiku obličeje a dekoltu, takže to bude taky příjemný. Prý z té hodiny je 20 minut jenom masáž, tak to bude taky fajn. A jak pečujete o své tělo jinak? Přiznám si, že vůbec. Já mám strašně moc práce, na druhé straně jsem strašně moc líná, jediný co, tak se myju každý den. Pak chodím pravidelně se psema na procházku, ale jako o své tělo jinak nepečuju, možná se to podepíše, až budu stárnout, tak budu na sebe sama nadávat, ale jsem tady v těch věcech lajdá, no, bohužel. Navštěvujete často tyhle ty kosmetické salony, nebo to pro vás není zase tak častá záležitost? A právě, že já jsem v podstatě vlastně nikdy ještě nebyla na kosmetice, ale mám v plánu s přibývajícím věkem s tím začít něco dělat. Že? Tak já jsem podstoupila kavitaci, což vlastně má odstranění tuku. A jak jste byla spokojená se službami salonu Charm? Tak já jsem spokojená velice, proto jsem tady. A můžete říct, jak se staráte o svoje tělo, nebo jak pečujete o svoje tělo? Tak jelikož jsem modelka a tím dál tím víc starší, tak musím pečovat pořád víc a víc, takže samozřejmě jsou to různé přípravky, pravidelně už 4 nebo 5 let navštěvuji salony, a kde se samozřejmě pomáhám, potom to sport a strava. No. A jaké ty přípravy v těch kosmetických salonech postupujete? Tak já mám nejradši samozřejmě klasické masáže, takže masáže zád, protože hodně sportu, a ošetření proti celulitidě a lymfatická masáž.